Tak, já vás tady vítám, tady v posledním dnešním bloku. Naší přednášku má Tomáš Hubálek, který, když se podíváte na jeho portfolio, tak zjistíte, že už programoval snad pro všechny mobilní platformy, aspoň od nich jsem já viděl telefony přes BlackBerry, Palma, Windows Mobile, iOS a Android, tak snad jsem nic důležitého nevynechal. Určitě. Takže slovo má Tomáš, který vám vysvětlí, jak udělat aplikaci úspěšnou. Tak jo, já děkuji za ten pěkný úvod. Jsem slyšet vzadu? Dobrý. Tak jo, takže já vám děkuji za ten úvod. Já jsem, když jsem před nějakou dobou kývnul na to, že tady udělám přednášku, tak jsem tam napsal nějaké takové téma, jakože že nějaký marketing, a furt jsem nevěděl, co mám dělat, a termín se blížil. A v pondělí jsem byl se svým kamarádem v hospodě, který se nějakou dobu taky pokouší dělat nějaké mobilní aplikace, dělá je vlastně pro Windows Phone, a furt tak jako naříkal, že mu to nějak moc nejde. Tak já jsem si říkal, a teď jsem mu jako říkal, jak si myslím, že by se tak mohlo dělat. A pak mě napadlo, že možná by to mohla být pěkná přednáška, takže jsem nakonec zvolil tohleto téma, jak udělat úspěšnou aplikaci. A takže se tomu asi zkusíme nějakým způsobem pověnovat. Tak já se jmenuji Tomáš Hubálek a jsem vývojář primárně pro Android. Zkoušel jsem sice všechno, ale nakonec stejně mě nejlíp asi živý Android. Možná někteří z vás máte moji aplikaci, dělám v podstatě furt to samé, dělám nějaké bateriové widgety. A ta nejúspěšnější, mám celkem asi nějakých 7 milionů stažení na Play Store a tak dále. Je to poměrně jako populární aplikace. A já jsem vlastně, jo, než si dáme nějakou motivaci vlastně na úvod. Teď nevím, jestli se mi to podaří přepnout. Jo. Jak to vypadá? Tak to je tímhle? Ah, výborně. Jak jsem mluvil s tím kamarádem, tak on právě spadá do toho červeného, a spousta těch vývojářů spadá do toho červeného koláče, to jsou vlastně vývojáři. Já jsem si našel nějaký statistiky, když jsem si chystal tu přednášku, jak jsem říkal, podívám se na nějaké statistiky, jak vlastně, jak se komu daří. Našel jsem jakousi anketu, kterou udělala nějaká marketingová firma mezi vývojáři na iOS, a tam mi vyšlo, že 80% vývojářů na App Store si vůbec neviděla na to, aby se tím uživila. Takže oni to vlastně mají nějakým způsobem to jakoby dotují. Je to jakýsi jejich koníček. 59% aplikací na App Store se si vůbec ani nevydělá na to, kolik stál jejich vývoj. To znamená, v podstatě to jsou prodělečné aplikace. Takže vidíte, že vlastně víc než polovina těch aplikací je prodělečných. Další věc je, že se mi to nepřeplo. Jo. Že 68% vývojářů na App Store, což je ten Apple Store, si nevydělá svoji nejúspěšnější aplikaci ani 100 000 korun. 100 000 korun je vlastně plat Javisty v Praze, takového toho senior enterprise vývojáře, za jeden měsíc. Takže oni takže většina těch vývojářů si nevydělá ani ten měsíční plat normálního Javisty. Tak a teďka proč vlastně tomu tak je? Já když jsem začínal, tak moje první aplikace, kterou jsem před 3 lety na Play Store udělal, tak ta aplikace, to je totální propadák. Ta si za ty 3 roky má nějakých asi 50 000 stažení. Vlastně je to totální propadák. A jakým způsobem já jsem ji vlastně dělal? Já jsem začínal tak, jako si myslím, že začne každý typický vývojář, který se pokusí dobít nějaký trh. Takže jsem vlastně dostal nějaký nápad. Tehdy jsem dělal šachové hodiny, chodemská aplikace, do dneška ji používám. Takže jsem to začal nějakým způsobem kodovat. No a když jsem to měl hotový, když už tak jako horko těžko drželo, jsem si rychle zaplatil vstupný a vstoupil jsem na Play Store, a teď tam na mě vyskočil takový nějaký formulář, a teď tam bylo nějaká ikona, nějaký popisky, tak jsem tam prostě napsal Česklok, nakreslil jsem takovou ohavnou ikonu, dal jsem to na ten Play Store a bylo to tam a nestalo se vůbec nic. Jestli je tak jako teďka. Vůbec nevím, co mám očkat. Tak. Musím mířit. Ano, když se nestalo vůbec nic. Dalo nám to spoustu práce. No a
Takže jsem jako začal přemýšlet, protože mě to kodování docela bavilo, ale dělal jsem to po večerech a moje žena nebyla ráda, že se jí nevěnuju a že se věnuju radši tomu programování. Takže jsem začal přemýšlet nad tím, jak to udělat lépe, abych měl čas na tu svoji ženu a ještě abych třeba se tím mohl nějakým způsobem živit. Tak, zase mi to nepřepíná. Jo. Takže jako jsem došel k tomu, proč se vlastně vůbec má smysl tím marketingem těch mobilních aplikací nějakým způsobem zabývat. A je to hlavně kvůli tomu, že vlastně, když chcete být jako indie vývojář, tak to je velice, velice časově náročné. Už není možný, že si tak jako večer sednu a něco si napíšu a bude to prostě fungovat. Takové časy kdysi byly, ale dneska už to je pryč. Dneska už je tady spoustu dravců, tady je plná přednášková síň a ještě jich spousta čeká venku. Všichni dravci chtějí být úspěšní, takže prostě už to nejde dělat jenom tak jako takový nějaký šolich. Jo? Hodiny v biznesu tíkají strašně rychle, když se podíváte na IO, tak prostě spousta nových, skvělých, úžasných věcí a aby to člověk vůbec třeba, tak musí se vzdělávat a musí prostě na tom nějakým způsobem prostě makat. S tím souvisí to, že se pořád něco mění, jak jsme tady měli tu přednášku o tom, jak prostě v Gingerbreadu to bylo nějak, v Honeycombu to bylo nějak a na Ice Creamu je to už zase nějak jinak. Takže tohle to musí taky sledovat. No a rodina samozřejmě jako chce něco jíst a chce vás vidět, takže proto je potřeba se tomu marketingu prostě nějakým způsobem pořádně věnovat. Jo. Já tady nebudu zmiňovat jednoho vývojáře, který jednou napsal aplikaci, kterou napsal, když se díval v sobotu na nějakou televizní hru a ta aplikace ho docela dlouhou dobu docela slušně živila. To už bohužel dneska nejde. Takže dneska, pokud se tím chcete živit, tak budete muset trošku změnit to uvažování a zkusit se přepnout nebo aspoň část svojí osobnosti věnovat nejenom tomu inženýringu, ale taky tomu obchodu. Takže pokud začnete tím, že si prostě nastartujete tady to nový krásný Android Studio, tak na to... To prostě zapomeňte, protože tak to nezačíná. Jak teda vlastně já dneska začínám s tím, když dělám novou aplikaci? Jo, já jsem už teď vlastně začínám přemýšlet nějakou novou aplikaci a jak to teda, jakým způsobem se tohle to dělá. Já by to nějaký přepínat, já by to přepínalo. Jo. Jo. Mobilní aplikace vlastně je marketingový produkt, stejně jako prostě prací prášek, nebo vložky, nebo jogurt, nebo všechno, co se děláte v televizi. Je to taky produkt, který vzbuzuje v těch uživatelích nějaké pocity, nějakým způsobem jim řeší nějaké problémy, jo, mají k němu nějaký emocionální vztah a tak dále. To znamená, ty marketingové principy jsou do značné míry podobné, to znamená, můžete se to učit tak, nebo aspoň já to dělám tak, že se snažím dívat na různé výrobce, nejenom z mobilního průmyslu, jakým způsobem oni marketují ty svoje produkty. Jo, protože vlastně zákazník není zvědavý na nějakou mobilní aplikaci, on chce nějaké řešení, nějaký pocit, jo, chce prostě jeho nezajímají ty technické detaily, jeho zajímá prostě to, jak to na něho bude působit. Jo, to znamená, Je to stejně jako třeba tenhle ten prací prášek, který asi všichni dobře znáte. Je to nějaký produkt, jo? To znamená, já když začínám přemýšlet na novou aplikací, tak si začínám představovat ne to, jestli tam bude nějaký broadcast listener, jestli tam bude nějaká servisa, jaký tam bude prostě manifest a takovýhle keci. To vůbec teď není důležité. To je technický detail, to zvládne úplně každý, prostě kdo si přečte tutoriály od Google. Já se na to dívám jinak. Já se třeba pokouším, a zrovna třeba včera jsem to dělal, když jsem svojí mamce vysvětloval, jakou budu dělat svoji další aplikaci. Takže jsem mi to prostě v jedný nebo dvou větách řekl. Ona řekla, to je perfektní, to si myslím, že bude super. Jo, a teď jsem že ona je vlastně v důchodu, mobilní telefon vůbec nerozumí, ale to, co jsem jí řekl, jí přišlo super. To znamená, je důležité, aby vy, když začnete dělat novou aplikaci a začnete se o tom s někým bavit, tak aby řekl, jo, to je super, to se mi líbí. A ideálně, kdyby ten člověk byl, kdyby jich bylo víc než jeden, protože pokud by se to bylo jenom jednou, tak by se to muselo zaplatit třeba. Jo? Já vlastně už teďka, když tu aplikaci nějakým způsobem v té hlavě si vytvářím, tak už začínám přemýšlet nad tím, jak bude třeba vypadat takovýto video na tom Play Store, prostě, který mi to bude ukazovat. Jo? Jak bude vypadat webová stránka, jo, toho, protože
ta webová stránka je součástí toho produktu a toho, jak to na toho zákazníka působí. Jo? Představím si, jakýma screenshotama na tom Play Store to budu dělat. Všimněte si, ještě nemám ani řády kódu, ještě ani nevím, jak se ta aplikace bude jmenovat, ale už si představuju, jak bude prostě, už si ten produkt představuju vlastně v mysli jako něco, co někomu pomáhá. Jo? Stejně tak, ještě furt nemám ten řádek, mám. Jo? Stejně tak vlastně přemýšlím nad tím, jak se vlastně ta aplikace bude propagovat. Jo? Vemte si, že když mám nějakou aplikaci třeba pro seniory, tak teďka, když já prostě o tom budu mluvit na Google Plus se svými kamarády ajťáky, tak to třeba nemusí úplně fungovat, protože oni třeba se to k těm seniorům dostane, třeba ne. Možná by třeba bylo lepší, kdyby šel na nějakou předváděčku, jak se tam prodávají ty hrnce a zkusil to prodávat tam, že tam těch seniorů je dost. Jo? To znamená, já už začínám přemýšlet nad tím, jak se ta informace o té mojí aplikaci dostane k těm zákazníkům. Jo? A to už nemluvím vůbec o tom, že třeba u těch aplikací o seniorů může být ten, kdo to kupuje a ten, kdo o tom rozhoduje, někdo jiný, než ten, kdo to používá. Ale to teď můžeme vynechat. Jo? To znamená, že já už se snažím si nějakým způsobem představit, jak budu tu aplikaci propagovat, jestli teda ti uživatelé to budou mít mezi sebou, nebo jestli do toho dám nějaké sociální sítě, jo. Kde o té aplikaci budou psát, jestli o tom budou psát prostě ve Vlastě a v Květech, nebo jestli o tom budou psát v Fábičku, nebo jestli o tom budou prostě psát na Lupě, nebo kde. Jo. Takže to už teď, a všimněte si, ještě nemám vůbec tu aplikaci, ale už přemýšlím, jak to zaonačit, aby ten člověk si, aby se to prostě dostal mezi lidi, aby to fungovalo. Jo, jestli ti uživatelé třeba budou mít nějakou možnost doporučit tu aplikaci těm ostatním, jo, to jestli prostě se stanou ambasadory toho produktu, té značky. Jo. A velice jako nezanedbatelná část je vliv sociálních sítí a komunit, protože ty komunity ty fungují výborně. Lidi prostě se snaží opičit a když prostě to má jeden, chce to mít ten druhý taky a tak dále. Jo? Tak. Co tu mám dál? Ano. A tohle je ta věc, kterou když jsem dělal vlastně tu svoji první aplikaci, kterou jsem úplně zanedbal, jestli si vzpomínáte, jak jsem říkal, že tam byl nějaký formulář, já jsem tam šepnul nějakou hnusnou ikonu a nějaký popis prostě dvěma slovama. Při tom produktu, nebo při tom, když vymýšlím tu aplikaci, tak musím přemýšlet, jak vlastně dojde k tomu okamžiku, kdy si to ten zákazník koupí, co on vidí. Vy, když přijdete vlastně třeba do Teska, a jdete do toho regálu, tak nevím, jestli to víte, to je taková docela známá věc, že ty nejdražší produkty máte ve vyšší oči. A když se podíváte úplně tam na zem, tak tam uvidíte ten samý produkt, akorát že mnohem levnější. Jo? To je taková finta, těch finti obchodníci prostě na to jsou celý marketingový oddělení v těch Teskách, kteří přemýšlejí, jak ten obchod přeskládat tak, aby víc prodali. Google dělá úplně to samé a já, když vlastně přemýšlím na tou propagaci a přemýšlím nad tím produktem, musím i přemýšlet, jak to vůbec bude ten produkt působit v tom obchodě. Jo, to znamená, já se musím zabývat nějakým, já už jsem řekl, že se zabývám produktem, zabývám se, co tam ještě bylo, propagací a teď se zabývám místem, kde to budu prodávat. Jo? Jak takový obchod funguje, to je naprosto zásadní, jo? Protože jestli jste si všimli, tak nám třeba zmizela teďka na Play Store úvodní stránka. To má naprosto zásadní vliv na strategii. Já se tomu pak budu ještě později věnovat. Jo? Jak se v tom obchodě hledá? Jo? Jestli se v něm hledá snadno? Jak třeba ten obchod řadí ty aplikace? Jo? Co způsobuje to, že některá aplikace je vepředu, některá je vzadu? Jo? To jsou velice důležité věci, které potřeba vzít v úvahu. Jo? Jestli tam existují nějaké reference prostě od ostatních a tak dále. Takže to jsem měl vlastně třetí P. A teď mám poslední P. A to je cena. Jo? Jakým způsobem já vlastně tu aplikaci zaplatím? Protože jestli to bude drahá aplikace, nebo jestli to bude aplikace zdarma, jestli tam budu mít in-app purchase, jo? Jestli to budu platit z reklamy, protože tohle to má taky významný, nebo jestli budu použít free-to-play, to má významný vliv. To znamená, my, když začínáme přemýšlet nad tou aplikací, tak bychom měli přemýšlet nad těmito čtyřmi P té aplikace. Jo? Kdo z vás chodil na nějaký marketing, kdo o tom určitě slyšel, prostě je to marketingový mix. Tam ještě páté P, people, ale to, tím se tady teďka zabývat nebudem, protože to se mi tam prostě nehodí. takže já začnu vlastně tím jedním z těch P a to je place, místo, kde prodáváme.
To místo, kde prodáváme, to je prostě takovýhle brutální supermarket. Na Play Store máme nějakých 700 tisíc, možná už 900 tisíc, já to nesleduju, ale to číslo je prostě nepředstavitelné. A vemte si, že vaše aplikace bude tady dole, takovýhle tenhle ten zelený jeden. Jo? Proč by ti lidi měli se sehnout a vzít si z regálu zrovna ten váš produkt? Jo? Oni nečekají na to, jo? Protože spousta těch vývojářů, těch začínajících to tam prostě dá, říká, já to tam dám a zkusím, uvidím. Jo? A oni uvidí, protože prostě je to dole, ten zákazník se k tomu vůbec nedostane, k tomu produktu. Jo? To znamená, já budu muset přemýšlet nějakým způsobem nad tím, jak využít některých, tady si všimněte, že to jsou ti výrobci, kteří tam do toho obchodu, do toho supermarketu prostě cpou taková ta, ten, tomu jsem říkal, myslím, pointovce, nějaký taková ta podpora prodeje, ty, jo, že když to dáte prostě na roh, tak ti zákazníci kolem toho musí projít a nemůžou to přehlídnout, mají prostě nějakou protekci, líp se jim daří. Jo. Takže my se teďka podíváme na tu anatomii, na to, jak ten Play Store momentálně funguje. Google, když já se vlastně ještě vrátím zpátky, jestli se mi to povede, vlastně pracuje na tom, aby ten obchod nevypadal takhle. Takhle, kdyby ten obchod vypadal, tak to by se tam toho moc neprodalo. Google to dělá tak, že každý, vy když tam jdete, tak on vám to přeskládá. Jo? To v normálním supermarketu to není možné, ale on se snaží vám to přeskládávat, snaží se neustále experimentovat nad tím, nebo s tím, jak to zboží tam bude, aby každý zákazník měl svoji unikátní zkušenost, aby prostě se mu nabízelo jenom to zboží, které ho zajímá, a ten zbytek prostě, aby šel mimo něho. Jo, to znamená, Google udělal jednu zásadní změnu, že on změnil úvodní stránku. Jestli si vzpomínáte, tak ještě před několika vlastně měsíci, ta úvodní stránka prostě, tam bylo 10 nějakých aplikací, byly tam vždycky 14 dní a za tu dobu prostě se ti vývojáři strašně poměli, komu se tam podařilo dostat. Jenže pokud tam bylo 10 aplikací 14 dní, jak si to dobře počítám, je to asi 500 aplikací za rok, které se tam dostanou. A ti ostatní měli prostě smůlu, ti ostatní tam nějakým způsobem živořili. Takže, nebo živořili, nemuseli živořit, ale prostě neměli se tak dobře jako těch 500 vybraných. Takže v té době meta každého vývojáře byla dostat se na tu úvodní stránku, protože to se prostě napasete a vyděláte si a máte na dlouho vyděláno. Google tohle to změnil, tuhletu stránku v podstatě jakoby obětoval, tu stránku s těmi brutálními prodeji, a udělal něco jiného. On vlastně tady začal dávat každému ty aplikace podle toho, jak si myslí, že to pro něho bude správné. Když například jste prostě z nějaké cílové skupiny, kterou oni se snaží nějakým data miningem identifikovat, a vědí, že ostatní členové nějaké takové jejich data miningové skupiny prostě mají rádi něco, tak se vám to snaží tam dát. Zatím se jim to třeba nevždycky úplně daří, ale já věřím, že na tom hodně makají, a myslím si, že časem tohle to bude, že se to ukáže jako správný krok. Protože vlastně vy můžete být prostě na té úvodní stránce pro mnohem víc lidí a je to mnohem jakoby cílenější. Je to tak, jak když máte reklamu v televizi a prostě promítají vám tam prostě reklamu na, já nevím, třeba na plínky nebo na tampony, tak prostě to pro vás není. Ta reklama se úplně minula účinkem. To znamená, když dřív na té úvodní stránce prostě byly aplikace, které vás nezajímají, tak to prioritní místo prostě se úplně minulo účinkem. Teď to prostě bude jinak. Jo? Každý teda má v současné době jinak tu úvodní stránku. Teď, jak ten Google se snaží vlastně vám ten mix naservírovat? Oni o tom úplně jako nemluví, to je samozřejmě nějaké jejich tajemství, ale o tom, podle toho, co jsem slyšel, tak se snaží jednak vám nabídnout doplňky k tomu, co už máte. To znamená, když máte třeba dashclock widget, tak oni se vám snaží nabídnout k němu nějaké pluginy. Jo? To je jakoby jedna strategie, jak se tam ty aplikace objevují. Druhá strategie jsou naopak substituty toho. Jo, to znamená, vy když používáte, já nevím, Nova Launcher, tak oni vám tam třeba zkusí šupnout nějaký jiný launcher a budou prostě přemýšlet, jestli třeba byste si to nekoupili. A pokud to spousta lidí udělá, tak oni zase nějakým způsobem prostě upraví ty algoritmy. Tady přitom oni neberou jenom signály z Play Store, ale berou i signály z Google+, jo, při tom hodnocení všech těch aplikací berou signály z Google+. Berou dokonce, to jsem třeba nevěděl,
i to, když nějaký významný web vlastně linkuje tu vaši aplikaci na tom Play Store, když prostě TechCrunch nalinkuje vaše APKčko, tak to je určitě velké plus. Jo? To znamená, o tom se pak budeme ještě časem bavit. To znamená, těch signálů prostě, jak se sem dostat, je hodně. Zatím to ještě třeba nemají tak promakané, ale věřím, že na tom zamakají, že to bude super. Na Play Store máme těchto míst, tam to vlastně, tomu se říká někdy automagic, taková ta automatická magie, které nikdo moc nerozumí. Těch míst, těch automagických míst je v tom Play Store víc. Jo? Je to, tady když se vlastně podíváte, tak tam je moje aplikace zdarma, moje aplikace placená a moji konkurenti. Jo? Stejně tak dole. Jo? Jedno je, že uživatelé také zobrazili a jedno je, že také nainstalovali. Jo? Oni se tím způsobem snaží vlastně vám furt strkat před oči to, co si myslí, že byste si mohli koupit. A když prostě jako si to koupíte, tak oni to zase nějak upraví, tu strategii a tak dále. Takže tohle je věc, kterou vy nějak si myslím dramaticky moc neovlivníte, nemůžete prostě, nebo aspoň mě není známo, jak to udělat, že byste prostě nějak se pokusili dostat na tu úvodní stránku co nejvíc lidí. To jako si myslím, že tohle je spíš na Google. Tak. Co ale můžete ovlivnit a na čemu byste se měli hodně věnovat, tak je hledání. Jo? V podstatě úspěch v hledání je podstatná část vlastně úspěchu na Play Store. Jo? Prostě pro vás je důležité, abyste, když se zadá klíčové slovo, abyste byli prostě na té první stránce, mezi těmi prvními třeba, já nevím, pěti, třeba šesti. Jo? Když tam budete, prostě jedete, jakmile sklouznete tady z těch prvních pozic, tak vám jdou prostě aktivní instalace rapidně dolů. Jo, zase myslím, a pevně v to doufám, že i ty výsledky toho hledání jsou upravované, že prostě je to regionálně upravené a tak dále. A nevím, to nemám proto žádný důkaz ani nic takového. Tak, důležité je samozřejmě nějakým způsobem pracovat na SEO. Přitom je dobré si přečíst podmínky Google, aby vás z toho nestáhli, když náhodou to přeženete. A co je úplně jako jedna z hrozně důležitých věcí, je aktivní instalace. Vy tu aplikaci prostě musíte udělat tak, aby ona byla užitečná. Protože to, že si někdo stáhne, vám moc nepomůže. To, že si někdo stáhne a druhý den ji odinstaluje, vám taky moc nepomůže. Pomůže vám, když uděláte takovou aplikaci, kterou budou lidi prostě používat každý den. To je super, to vás prostě táhne nahoru, protože to je v podstatě metrika, kterou je obtížné nějakým způsobem sfixlovat. Jo? Vy si můžete hrát se SEO, vy si můžete hrát prostě s downloady pomocí reklamy a s dalšíma věcma, ale aktivní instalace a dlouhodobé instalace se hrozně těžko fixlují a podle mě poměrně slušně vypovídají o tom, prostě které aplikace jsou dobré a které nejsou, protože přeci nebudu mít nainstalovanou aplikaci, která prostě za nic nestojí. Jo, to znamená, aktivní instalace jsou hrozně důležité. Tady je něco málo o žebříčcích. Vlastně, jak je Play Store, tak tam jsou různé žebříčky a každý ten žebříček má jiné určení. Jo? Když se podíváte na top prostě paid, free a grossing, tak to je prostě pro nováčky. To je pro lidi, co jsou na Androidu úplně poprvé a teď jako přemýšlí, co by si tam tak jako koupili, tak pro ty je tohleto. Není to, podle mě, jako je to fajn tam být, ale prostě není to hlavní prodejní kanál, si myslím. Jo, je tam top new paid a top new free. Tohle je pro lidi, co už tak jako si nakoupili, už to tak znají a chtějí se podívat, co by chtěli vlastně si koupit dalšího. Jo, to znamená, tohle je žebříček, který se generuje vždycky jenom za 30 dní zpátky, to znamená, tam, zatímco ten top paid free grossing, to je dlouhodobá statistika, tak tohle to jsou krátkodobé statistiky. A potom je tam ještě další žebříček, a ten se jmenuje trending, což je vlastně, když se stane něco mimořádného, oni mají nějaké odhady, nějaké predikce, jak ta vaše aplikace, jak se stojí, kam se hýbe. A jakmile ona vyskočí, to znamená, ona se začne třeba nějak brutálně stahovat, tak prostě se dostanete do toho žebříčku trending, protože se dostanete mimo ten jejich odhad. Třeba typicky se to stává, když, já nevím, bylo zemětřesení prostě, nebo no třeba, když byla prostě ta v Japonsku, ta elektrárna jaderná, tak se lidi začali zajímat o takové ty aplikace, já nevím, jestli to funguje, myslím si, že ani ne, ale takové ty radiation detectors prostě, jo. Jo? To znamená, ty aplikace se v tom okamžiku dostanou do toho trending žebříčku,
Do trénink žebříčku vy se můžete nějakým způsobem zkusit propracovat třeba tím, že uděláte nějakou reklamu, uděláte PR nebo něco takového, takže tam se můžete prostě ocitnout. Zase je to jenom krátkodobá záležitost. Jo, tady v té tabulce je i vidět vlastně, podle čeho se to řadí. Jo. Top paid a top free se řadí podle instalací, top grossing podle útraty a je to tam napsané, že to přečíst. Tak. A teď se vlastně dostáváme zase prací prášky. Já mám pocit, že tomu jako každý rozumí pracím prášku, že jako asi tak jako prostě naši zákazníci rozumí našim aplikacím, tak my rozumíme asi pracím práškům. Jo, když se na ten pytel vlastně vy podíváte, tak vidíte, že to je prostě jako nějaký hnusný pytel. Ale můžete taky mít jiný prací prášek, který možná zevnitř je úplně identický, ale on se docela liší. Jo? Když se vlastně podíváte, tak je to vítěz nějakého testu. Jo? Je tam, ono to možná není přečtení, ale tam je napsáno, že jsou tam megaperly. Já nevím, co to je, ale prostě jsou tam megaperly, takže to musí být lepší. Ten nalevo nemá vůbec nic takového. Jo? Tady je prostě... Kdyby to klikalo, tak byste viděli, že to je známá značka, prostě Persil, to každý zná. Jo, je tam zlato, gold, prostě já nevím, jak může být, jestli se fakt do toho dává zlato, nebo jestli to nějaké, jo, to tam je takovým malým písmem pak napsáno, co to znamená, ale prostě to vypadá, jo. Když vemete, jsou to třeba úplně stejné prací prášky, stejně mají fosfátu, já nevím čeho všeho, tak prostě ten jeden má megaperly, takže ten je lepší. A teď si vemte, že vlastně, když já vemu, já jsem si tady, jo, teď si vemte, že ta vaše stránka na tom Play Store je takový obal toho pracího prášku. Jo? Teďka buď tam máte ten obyčejný, nebo tam máte ty megaperly. Takže je strašně důležité se tomuhle tomu pověnovat, protože tohle rozhoduje o úspěchu. Do značné míry. Ono to samozřejmě, jak si pak na konci ukážem, to není jediné, ale rozhodně se to na tom úspěchu podílí. Je naprosto zásadní mít pěknou, atraktivní ikonu, která vynikne mezi vašimi konkurenty. Jo, když si někdo prostě zadá battery widget, tak když budete mít ikonu jako všichni ostatní, tak nikoho nezaujmete. Musíte mít ikonu, která je trošku jiná, která prostě není stejná. Jo? Jo. Důležitý je název. Název je taky strašně důležitý, protože když se něco... tomu pak tam mám jeden slide. Takže název je strašně důležitý. Měl by smysluplně prostě vysvětlovat, co vaše aplikace dělá. Jo? Je to ta ikona, je to... Jo, je to feature grafik, kdy vlastně ta feature grafik se pak dřív se objevovala na tom, na té úvodní stránce dneska už má spíš takový ostrační význam, ale zase to na toho člověka působí, protože když se podíváte, jak je to významná část té plochy. Jo, jsou to vlastně další aplikace, aha, tak já ještě takhle, jo, jsou to vlastně doporučení od vašich kamarádů na sociálních sítích, takže čím víc plusek máte, tím je to zase o trošku lepší. Zase dopředu, zadu, tak. Jo, jsou to, tohle je taky důležitá věc, protože vy, když už se pak dostanete, jako, to furt skáče, jiné aplikace od stejného vývojáře a popisek. Zase vidíte, že je důležité se zaměřit na prvních pár vět toho popisku, protože dolů spousta lidí vůbec neodskroluje. Ale když tam na začátku prostě budete mít, když ta aplikace nefunguje, napište mi, jo, tak to je trošku, jako říká, no ona asi nebude fungovat, když to tam má napsaný. Jo? Když tam napíšete, že prostě Lifehacker vás napsal, že to je prostě totálně nepřekonatelná life-changing aplikace, tak to zase způsobí trošku jinak, než to, že tam prostě můžou být chyby. Jo? Důležitý jsou taky ratingy, jo, který tomu taky, když prostě nějaká aplikace má prostě dvě hvězdičky, jak si možná taky prostě přeskočíte, ať je to spravedlivě nebo nespravedlivě. Jo, tady to je k tomu jménu aplikace. Já vám to tady teďka promítnu a teď vám to schovám a vy můžete říct, jak se ta aplikace jmenovala. Jo, ne, dobře, nebudu to schovávat. Jmenuje se Folksamfanger. Je to prostě něco jako... rozhlasový přijímač, který vznikl za druhé světové války prostě pro hitlerovskou propagandu. Takže sami vidíte, že ten název je trošku nešťastný, protože si ho většina z vás nedokáže zapamatovat a přitom je to docela pěkná podcast aplikace, ale prostě to jméno ji dokáže totálně zabít, protože nikdo si to nedokáže zapamatovat, na to, že to vyslovit, na to, že to napsat někde. Jo? To znamená,
jméno aplikace by optimálně mělo být nějakým způsobem jakoby celosvětově srozumitelné. Když já něco, když já prostě udělám aplikaci s celosvětovým rozsahem a nazvu ji červená karkulka, tak prostě nemám šanci, to si nikdo nezapamatuje. Jo? Důležité je taky nepoužívat takovou nějakou zmršeninu, prostě nějaké známé aplikace. Když napíšete Angry Birds s někým IPOR a s tvrdým, tak Google to opraví, jo? Protože Google při hledání v podstatě dost často dělá opravy, říká se, že snad až polovinu searche prostě tvoří opravy, to znamená, že akorát nahrajete konkurenci. Jo, je dobré, aby to jméno bylo dostatečně rozpoznatelné, aby dostatečným způsobem prostě vyniklo. Tak. Propagace. Propagace je taky důležitá. Jo, my jsme vlastně začali tím, kde to prodáváme. Teď nějakým způsobem musíme prostě se odlišit a k tomu slouží propagace. Jo? Ta propagace prostě má, u těch mobilních aplikací má mnoho podob, velice záleží od toho vašeho produktu, jaký způsob propagace zvolíte. Můžete prostě jít do extrému a můžete tu aplikaci prostě nabízet na školách třeba. Jo? To je úplně extrémní, asi to není úplně běžné, ale taky někdy to má smysl a někdy se to může i zaplatit. Jo? Můžete si zaplatit reklamu v jiných aplikacích a v hledání, jo? Kdy na klíčové slova prostě vám to vyskočí a tak dále. Z mojí zkušenosti, mě tato reklama nikdy moc nefungovala, já jsem nějakou dobu věnoval tomu, že jsem si hrál s AdWords, ale prostě mě to nefungovalo a nebyl jsem schopen prostě s tím nějakým rozumným způsobem pohnout. Ale prostě za určitý okolnosti, například když se chcete dostat do toho trending nebo chcete prostě vyletět v těch žebříčcích někam, tak se může masivní investice do reklamy prostě zaplatit. O tom se pak budeme mluvit, až budeme mluvit o free to play. Jo? Další reklama je prostě doporučení od kamarádů a tak dále, to asi prostě, jaký používáš podcast player, takovej. Jo? Sociální sítě. Sociální sítě jsou velice významnou formou propagace a myslím si, že můžete dostat hodně reklamního prostoru prakticky zadarmo a hodně účinného reklamního prostoru. Já nevím, jestli třeba někdo z vás běhá, tak možná znáte Endomondo. A možná jste si to Endomondo nastavili tak, aby ono vám na Facebooku prostě psalo, kolik jsem uběhl. Jo? Prostě, takže já, když se podíváte na můj Facebook, já tam nemám nic jiného, než jenom, kolik jsem uběhl kilometrů. A to je jako super v tom, že já se jako můžu vytahovat, jak se prostě zlepšuju. Ale oni dostanou obrovské množství vysoce kvalitní reklamy prostě zadarmo. Všichni vidí, všichni moji kamarádi vědí, že já běhám s Endomondem. Jo? To znamená, vy pokud můžete, tak tu aplikaci zkuste napojit na sociální sítě, zkuste přesvědčit ty uživatele, aby oni to tam updateovali, prostě ty vaše statusy, protože to je spousta úžasné, účinné reklamy, prostě, která je prakticky zadarmo, nedá skoro žádnou práci. Takže sociální sítě určitě nevynechat v té propagaci. Důležité jsou taky PR a články na webu, protože, jak jsem říkal, ty linky prostě z kvalitních médií vám zvyšují ranking na Play Store. To znamená, tady je prostě dobré a zase záleží od produktu. Jo? Prostě někdo má produkt, o kterém prostě není kde psát. Jo? Někdo naopak prostě má produkt, kde se vyplatí prostě snažit se ho prodávat. Takže to zase záleží od toho, jaký ten produkt máte. Z mého pohledu, já třeba se těm prvním já nevím, pěti nebo kolika, se věnuju úplně minimálně. Já prostě na to nemám moc čas, ani mě to moc nebaví, takže já osobně se soustředím na to, co je tučně. Na PR články, na Play Store, protože Google prostě dělá úžasnou práci pro vás jako vývojáře, dělá to prakticky zadarmo nebo za celkem nepodstatnou provizi a dělá úžasnou práci a když mu jdete na ruku a když prostě děláte dobrou aplikaci, tak Google prostě pro vás udělá hodně. Jo, to znamená, je strašně důležité se věnovat Play Store a tomu, jak ta aplikace tam vypadá, jak je popsaná, jestli ti uživatelé tomu rozumí. A úplně nejdůležitější pro propagaci je kvalitní produkt. Zní to banálně, ale s kvalitním produktem souvisí aktivní instalace a prostě bez aktivních instalací je to blbý. Jo, takže vy prostě se snažte vždycky, aby ta aplikace vaše byla kvalitní produkt. Jo, tím si ušetříte prostě strašně moc za propagaci. Teď tady máme, teď jde o peníze, tak to jsou takové ty, to je takový ten nejběžnější, nejbanálnější monetizační model, mám prostě nějakou demo verzi a mám placenou verzi. Pak můžu mít předplatné,
Tohle jsem zatím neviděl moc v praxi. To se používá třeba u takových těch, u takové té třeba Pandory nebo u takových těch různých přehrávačů a tak dále. Potom můžete mít placené z reklamy, to tady asi někteří z vás mají s tím zkušenosti. Já osobně s tím nemám úplně optimální zkušenosti, protože na to, na kolika vlastně těch mobilních telefonech to je nainstalované, tak si myslím, že ty příjmy jsou poměrně malé. Tady u té reklamy strašně záleží na tom, jak moc toho víte o tom svém uživateli. Pokud vy prostě máte nějakou sociálnější aplikaci a jste schopni třeba zjistit, že to je prostě kluk 35 až 40 třeba, jo, a já nevím, prostě třeba právník, tak prostě pokud tyhle ty informace dáte, tak ty reklamní systémy vám dokážou prostě sypat tam kvalitnější reklamy, tím pádem vy máte lepší jakoby výnosy z toho. Ale není podle mě nějak rozumně možné udělat aplikaci a pak se říct, tak já to zkusím zaplatit z reklamy, šupnu tam dole prostě proužek reklamní, jo, a je to třeba bateriový widget, tam nevím, ale myslím si, že tam to asi tolik sypat nebude. Jo, něco jiného by bylo samozřejmě, kdyby to byla prostě, já nevím, aplikace třeba na hledání práce nebo na pro gurmány nebo něco takového. To zase o tom člověku prostě něco vypovídá a ty specializované reklamní plochy můžou určitě sypat víc a tam by se to možná mohlo zaplatit. Otázka je, jestli zase by ti zákazníci to snesli, tu reklamu. Takže jako já osobně s reklamou nemám moc dobré zkušenosti, pokud jako někdo máte, budu rád, když tady řeknete nějakou success story. Už čas mi... Posledních 5 minut? To je skvělé, tak to snad 29 ze 43, no tak, tak to proletíme. Free to play a freemium, tak pojďme, virtuální karenci, přeskočíme. Naprosto zásadní je, co neměříš, neřídíš. Vždycky je dobré si nějakým způsobem prostě s těmi věcmi hrát, zkoušet, co je jak účinné, poměřovat, používat Google Analytics nebo Fluory nebo něco takového. Jo, takže tady k tomu, já to teda zkusím teď už proletět, Lite a plná verze. Tady je jedna výhoda, že jste v žebříčcích dvakrát a jinak si myslím, že to má spoustu nevýhod. První problém je, že to je jednorázový zdroj příjmu, prostě za upgrade se neplatí. V seznamu aplikací toho vývojáře prostě straší ta aplikace dvakrát a ti zákazníci občas prostě třeba nedokážou odlišit tu free verzi od té placené a řeknou, no já jsem zaplatil a mě se to nezupgradeovalo, protože mají nainstalovaný obě a pustili si tu předchozí. Tady u toho předplatného, to je teďka, jakoby nějakým způsobem se to objevuje jako trend, jak jste si všimli, tak třeba AirDroid s tím začal trošku neúspěšně, Office a tak dále, prostě tak ti se o to pokoušejí. Pro mě, když jsem nad tím uvažoval, tak by byl jeden zajímavý případ. Nevím, jestli víte, jak je to s počasím, ale počasí většinou se platí. A já, když třeba mám aplikaci, která poskytuje počasí a mám ji zaplacenou jenom jedenkrát a ten člověk je třeba používat 5 let, tak on vlastně spotřeboval ty zdroje té předpovědi počasí, takže na to by se mi vyplatilo to předplatné. Jo, takže tam předplatné se hodí tam, kde ta aplikace nainstalovaná vlastně spotřebovává nějaké zdroje. Jo, to můžeme přeskočit. To asi všichni znáte, lákavá cena dlouhého předplatného. Když si koupíte inkartu od Českých drah, tak na rok je za 500 a na 3 roky je za 900, no tak co se vyplatí víc, že? Takže těžko říct. Jo. A reklamu nemá nikdo rád, o tom už jsem vlastně já tady mluvil, takže to můžeme přeskočit. U reklamy, to si... Ne, u reklamy je potřeba si vlastně uvědomit, což si zákazníci neuvědomují, že reklama spotřebovává baterii a spotřebovává FUP. Jo, prostě. A když to těm zákazníkům zdůraznit, tak oni třeba, já jsem se snažil třeba u toho baterii vidět, že to prostě zdůraznit, že nechci dávat někde reklamu, protože žere baterku. Jo, a je to vlastně i jakoby kladivo na konkurenci, protože baterový widget, který žere baterku, je prostě dost blbá věc. Jo, je to, můžeme se skočit. Já nevím, kolik teda ještě máme minut? Asi 3, dobře, tak tohle teda vynechám asi celé, to se vám omlouvám. Tady jsem jenom chtěl říct, já to teda řeknu velice rychle, že dnešnímu Play Storeu, co vládne, tak je free to play. Jo, prostě když se podíváte na seznam aplikací, které nejvíc vydělávají, tak jsou to aplikace z 21 aplikací, jenom 4, které jsou placené a všechny ostatní jsou zdánlivě zdarma, přitom vydělávají úplně nejvíc.
Jo. Já tady teda o tom, já teda přeskočím celý ten model toho, jak to free-to-play funguje, protože na to tady budou asi větší borci. Myslím, jestli z Madfinger Games o tom budou mluvit, oni jsou prostě skvělí v tom, že oni mají ty aplikace free-to-play, takže pokud o tom budou mluvit, tak já bych tady jenom prostě, tak to přeskočíme. Tak, jo. Tak, opět, co neměříš, neřídíš, to si zapamatuj, to je úplně zásadní. Tak, a výborně. Tak, jo, ano, moje oblíbené téma, pirátství. Hodně často dostávám otázku, dá se s tím pirátstvím něco dělat? Já osobně si myslím, že na Androidu se s ním technicky nedá dělat vůbec nic. Jo? Technicky, když si vy se podíváte, to APKčko si můžete disassemblovat a vidíte, co v něm je. Je to boj s větrnými mlýny. Jo, já třeba tady u toho battery widgetu 85% mých uživatelů používá prostě tu placenou verzi nelegálně. Já to vím, ale prostě neukážu s tím nic dělat, protože jsou to Číňani, Indové, já tam na ně nemám dosah. A moje poučení z tohohle toho je, že pirátství se dá účinně bránit jedině tak, že už při návrhu té aplikace myslíte na to, jakým způsobem prostě, jo, už třeba dáte tam nějakou užitečnou část, která běží na serveru, a prostě tím pádem ti piráti, kteří si to kreknou, tak od toho serveru ty data nedostanou tu službu. Jo? Nebo můžete prostě přemýšlet nad nějakým způsobem třeba reklamy, nebo prostě bránit se tak, že část té funkcionality prostě přesunete tam, kde to máte pod kontrolou. A toto APKčko nikdy není. Takže já osobně bych se prostě vykašlal na nějaký prostě obstrukce těch uživatelů, nějaký buzerace, to stejně pak dopadne špatně. A věnoval bych se spíš tomu, abych ten produkt prostě navrhnul tak, aby nešel smysluplně používat bez té serverové části. Tak a teď se dostávám k tomu poslednímu z těch 4P, a to je ten samotný produkt. Jo? Takže jak jsem řekl, jak by vlastně ta úspěšná aplikace měla vypadat? Tak první je, že musí být užitečná. Bez toho prostě to nejde, ta aplikace, pokud nebude užitečná, nebude úspěšná. Může být užitečná tím, že poskytuje zábavu, může být užitečná tím, že poskytuje data, ale musí být užitečná. Jinak si ti lidi nebudou mít dlouho nainstalovanou a prostě z těch žebříčků zmizíte. Musí sedět do ruky. Je strašně důležitý dbát na UI guidelines, na jednoduchost uživatelského rozhraní, méně je mnohem často mnohem více. Jo? To znamená jednoduchá aplikace, pár funkcí, ale perfektních. Jo? Nic komplikovaného. Mně se stalo, že prostě jsem měl aplikaci, do které jsem furt vyšíval a prodeje a downloady šly dolů, protože prostě jsem to překombinoval, přetáhl, ti uživatelé už to prostě nechtěli. Jo? To znamená naslouchat požadavkům uživatelů s citem a nepřidávat všechno, co oni chtějí. Už za chviličku už to budu končit. Tak, důležitý je, že musí mít něco, čemu u BlackBerry říkají moment of charm, jakýsi okamžik okouzlení. Když tu aplikaci dostanete do ruky, tak si řeknete, to je krása. Jo, když třeba vezmete tenhle ten ovladač, si řeknete, je fakt pěkný. Jo, přemýšlel jsem, co to je. Jo, to znamená, musí mít jakýsi moment of charm. Já vám neřeknu, jakým způsobem se tohle toho dosáhne, to prostě musíte ukazovat, zkoušet, mít zpětnou vazbu. Jo, a to je prostě všechno o tom produktu. Já vám můžu vám říct ke všemu ostatnímu, ale k produktu vám nic víc neřeknu, protože ten produkt, ten je na vás. Ovšem, když budete při návrhu toho produktu přemýšlet nad tím, jak vypadají ty zbývající 3P, všechny ty 4P dohromady budou tvořit synergii, to znamená vlastně jejich celkový součet bude menší než jejich prostý součet. Nevím, jsem to řekl, asi víte, co je synergie. Jo, to znamená, tohle už jsem říkal, úspěšná aplikace není APK soubor. Úspěšná aplikace prostě není ten, nejsou ty fosfáty v pracím prášku, je to prostě celý komplex toho všeho. Jo? Myslete na ty 4P, když tu aplikaci vymýšlíte a tím dosáhnete synergie. Tak já doufám, že to bylo aspoň trošku zrozumitelné a teď se dostáváme teda k těm otázkám a odpovědím. Ještě tady si udělám trošku reklamu, pokud vás trošku zaujalo to, co říkám, klidně mi třeba napište, nebo až skončíme, tak mě zastavte, pokud máte nějaký nápad, budete si to chtít probrat, rád si s váma o tom popovídám. Případně mě můžete sledovat na Google+, kde už mě spousta lidí sleduje a poslouchá, co tam k tomu říkám, často se k těmhletěm věcem vyjadřuju, takže malá reklama, otázky odpovědi. Já děkuju Tomášovi za pěknou přednášku. A máme asi 8 minut na dotazy. No.
Ano, ano, jasně. Otázka byla, jak jsem zjistil, že mi tu aplikaci tak strašně kradou. No, zjistil jsem to právě z těch Analytics. Jo? Jak říkám, co neměříš, neřídíš. To znamená, já mám v těch aplikacích Google Analytics a tam vidím prostě různé věci. A mimo jiné jedna z nich je, že tu placenou verzi používají nejvíc v Číně, kde neprodám ani kousek. Ne, ne, vlastně ne, Čína je třetí až. Druhá je Indie, kde prodám asi za 50 korun denně. Jo? A první jsou Spojené státy. To znamená, je ten rozdíl je vlastně mezi tím, kolik mám nových uživatelů v těch analytikách a mezi tím, kolik mám prodaných. Jo? A tam prostě ten rozdíl je skoro řádový. Jo? Je to prostě hodně. No? Stačí tak odpověď? Jo? Jinak jsou tam ještě jiné techniky, ale o tom se můžeme pak popovit zvlášť. No? Ano? Aha. No, tohle je taky dobrá otázka. Většinou ta, co je placená, tak má lepší hodnocení než ta neplacená, protože když si ten člověk koupí, tak jako ji považuje za dobrou. To znamená, jako nestává se, že by placená měla horší hodnocení než neplacená. Já teda moc komentáře nečtu, ale nespomínám si, že by se mi něco takového stalo, jo? Takže možná, že to byla nějaký, že to třeba domrvili nějak nebo tak. Jo? Ale máte to vlastně na dvou místech. Já třeba mám tu neplacenou verzi, mám prostě výš v tom hledání než tu placenou a já z té neplacené pak konvertuju ty placené lidi, takže já používám tu neplacenou jako medium prostě k prodejům. Ano? Aha. Ano. Ano, tady pan kolega říká, že používá i na purchase ve své aplikaci, že no, tady, ano, to určitě jako je dobrý nápad. Další dotaz, tady vpředu. Záleží, jak to máte naprogramované, protože pokud tam máte nějaké takové if, in a purchase byl zaplacen, potom prostě otevřenou funkcionalitu, tak ten pirát to najde, dá tam if true a je hotovo. Jo? To znamená, záleží na tom, jak vy si tu aplikaci naprogramujete a jak moc se tomu bráníte. Já si myslím, že problém u Androidových aplikací, že to je v podstatě otevřený kód. Když si to dáte prostě do nějakého disassemblovacího toolu, tak tam se každý vyzná. Jo? Ať se člověk dělá, co dělá, tak prostě... Takže já si myslím, že záleží, jak to máte napsané, jak to máte tam rozprsknuté a tak dále. Další? Ano? Dobře, otázka byla, jakým způsobem dělám PR články. Já je moc nedělám. Já se snažím si... Já mám třeba nějaké kontakty už z minula, protože v podstatě ty PR články mají poměrně malou výtěžnost. Vy pošlete prostě 100 mailů a třeba vám nikdo nenapíše. Pošlete příště 100 mailů a třeba jeden odpoví. Ale je dobré si ty lidi schovávat a je dobré jim napsat osobní dopis. Jo, takže jedině takhle se to snažím. A důležité je, aby ta aplikace, o které oni píšou, byla zajímavá. Ti novináři, oni jako... Tady jsou učňáci novináři, jsou, se jich nechci dotknout, ale oni jako jsou rádi, když jim někdo ten článek napíše, nebo když jim někdo napíše nějaké téma, které je zajímavé a oni to jenom tak jako zabalí. Jo, to znamená, když ta vaše aplikace je užitečná a zajímavá, oni o tom rádi napíšou. Jo? Důležité je, aby ta aplikace byla zajímavá. A zase se vám hodí třeba ta webová stránka, ta stránka toho Play Store, že vy pošlete, jo? Ten novinář, většina z nich to neotevře a ten, kdo to otevře, se na to podívá a máte pár vteřin, abyste zaujal, protože on řekne, to kašlu na to. Jo? Takže důležité je, aby ta aplikace prostě působila dobře. Že tak divně zní. Další, támhle vpředu. Aha. Ano, tady je otázka ohledně té ochrany vlastně aplikace při použití serverové části. Já přesně tady tyhle ty detaily neznám, ale vím, že na tom, Google I.O. 2012 o tom byl nějaký článek, protože je možné část té verifikace vlastně přenechat serveru. Já detail neznám, to tady asi někteří budou možná vědět líp, ale je možné prostě tu verifikaci nedělat celou na tom, v té aplikaci, ale část nechat serveru. Jo, jak to funguje přesně, nevím. Jo, a vy vlastně, pardon, ještě, že to doplním, tím pádem vy vlastně můžete odepřít, když máte pochybnost, tak ten obsah, co je na tom serveru, můžete odepřít. Jo?
Jo, to znamená, to tam nejde dát nějaké if něco, protože prostě oni si to nestáhnou. Další? Tady vpředu. Ano, dobře. Otázka byla, jaký je podíl aktivních instalací vůči downloadům a co se dá považovat za dobrý. Tak za dobrý je nejlíp víc než 100%, když to má ten člověk nainstalované prostě na tabletu a současně na telefonu. Takže to je super. A to samozřejmě se daří třeba mě jenom u některých placených aplikací. Jinak, já už jsem se dlouho do těho žebříčku nedíval, ale myslím si, že třeba 10, 15, 20% že jako je hodně dobrý výsledek. Jo, ale záleží od aplikace. Já mám starou aplikaci, na kterou jsem dlouho nehráb a furt tam mám nějak přes 10%. Jo? A 10% teda jenom každý desátý to ano, používá. Ano, že třeba mám milion downloadů a 100 000 aktivních uživatelů. Jo, a prostě záleží, ale myslím si, že prostě pokud máte třeba 30%, tak to vůbec není špatný výsledek. Jo, záleží. Další otázka? Ještě máme chvilku, ptejte se. Tady. Ano, tady pan kolega říká, že to je spíš takový komentář k tomu, jak funguje Google Play, že vlastně není nikde na Google Play uvedeno, v jakých jazycích je ta aplikace lokalizovaná. K tomu můžu říct, že bohužel, jenom, že to tak prostě, já to nějak nezměním, je to smutné, ale prostě lokalizace třeba do češtiny je prostě drahá a my jsme malý trh a prostě já třeba se na to ani nespecializuji, já to dělám až spíš tak jako takovou vozovka charitu, protože prostě čeština je nás málo a třeba na mých prodejích prostě Češi jsou několik procent jenom, jo, takže. A ta lokalizace dá dost práce, jo, no vlastně vy musíte každý ten text si uvědomit prostě v nějakém kontextu, jo, a tak dále, takže. Máš nějaké číslo, jak jsou na tom Češi s pirátstvím, třeba v porovnání s tou Čínou? Já se tím moc nezabývám, že se u toho akorát rozčílím, ale jinak, když jsem se tím zabýval, tak mi přišlo, že Češi jsou poměrně dost slušní, že jako, jo, že jsem neměl pocit, že by tam bylo prostě nějaké, jo, přišlo mi, že prostě moje aplikace se v Česku dobře prodávají, protože možná, že mě ti lidi znají a že jim třeba těch pár korun prostě nepřijde tak moc, takže já jsem měl pocit prostě dobrý z Čechu. Tak ještě tak dva poslední dotazy, tady jeden vprostřed. Ano, ano. Tohle je, pan kolega říká, jestli jsem někdy zkoušel ovlivnit Várezovou komunitu ve svůj prospěch. Tohle je taková marketingová jako teorie, kterou si vůbec nevím představit, jak bych udělal. Jo? Protože já mám pocit, že Várezová komunita jsou lidi, kteří z principu neplatí. Jo? To znamená, je bude těžko jako prostě přesvědčovat tomu prodej. A navíc třeba v případě, já mám strašně moc Várezu v Číně a v Indii a tam prostě v Číně, Čína je obtížný trh, protože tam je 20 Play Storeů, jo, a s každým se komunikuje zvlášť prostě a jo, to znamená, já v podstatě, to číslo vypadá hrozivě, ale já velkou část toho nemůžu ovlivnit, protože prostě tím Číňanům nerozumím a nedokážu ani prostě se dostat do těch jejich obchodů. Já jenom, že s těm Várezama to je občas divný. Patrik Zandl měl příhodu, vydal knížku za peníze na internetu, někdo mu ji kreknul, vydal ji na nějakém foru zdarma, on teda už řekl, dobře, tak já to budu dávat taky zdarma, a tak na tom foru pak odkázal von a ten, kdo mu ji původně kreknul, mu nadával, to jsem kreknul já, ty mi na to nemáš dávat odkaz, tak on ho s dovolením upozornil, že on je původní autor. Tak. Ano, to jsem taky četl, to byla jako veselá příhoda. Takže a ještě poslední dotaz. Otázka je, jak velký vliv má lokalizace produktů na posunutí v žebříčku nahoru. Abych se přiznal, tak nevím. Já mám, moje nejúspěšnější aplikace má lokalizaci asi do 20 jazyků, a je to crowdsourcová. Já vůbec prostě nevím, co mi ti lidi, jak mi to přeložili, ale občas dostanu feedback, že ten překlad je dobrý, takže ta komunita to překládá dobře, ale na druhou stranu nemám vůbec popisky u toho. Mám tam jenom české a anglické popisky, takže fakt záleží na cílové skupině. V podstatě, pokud to budete mít pro babičky a pro dědečky, jak ti třeba jazyků znalí nejsou, pokud to budete mít pro geeky, tak angličtina není žádný problém, takže asi tak bych odpověděl. Takže já ještě jednou děkuju Tomášovi. Uh-huh.